Nemůžu. Poprvé, proč já nemůžu chytit autoimu? On přijede, ty vole, hned mě má v autoimu, ty vole. Seru, končím. Nazdar. Mrdám to. Nejde mi hrát ani tyhle ty malý sračky, vole. Můžu ujet, prosím? Ne. Prosím. Já vážně prosím. JÁ VÁŽNĚ PROSÍM, ABYCH NEHRAL S TAKYMA MONGOLAMA, VOLE! BANDA ČURÁKÚ PROSTĚ PÍČO TO HRAJE! They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine. No! Ako ja tu mňa lavarí, končím ľuba jeďa! Tam tu štíru, je to vůbec možný, vole? Kámo. Mrda také hovna, ty vole, kámo! Pičo, vole! Vy jste měli nějakýho dobrýho, znali nějakýho dobrýho, nebo dobrou, oni to dělají vlastně jenom ve své podstatě holky, dobrou tu, která by mi udělala třeba s nějakou vizáž na podcast, jo? Byl bych hrozně vděčný, ale nemůže čekat ode mě peníze, protože já žádný nemám. Ale můžu udělat třeba reklamu, anebo něco takového. Pojď, bráško, tekni to. Je dobrá ta X verze? Hej, Prej. Prej to... Hello, motherfucker. Co jsem to? Come on, no, ty vole do píči, já jsem takovej tuhec, ty vole. Proč to dopadlo sem, ty vole? Nevím. Cože? Bože! To není možný! To není možný! Bože, co jsem to za výtvor? Kdo mě vyrobil vůbec? Já jsem kretén. A nic, no.